Takže já se vrátím k našemu programu číslo 1, určení počtu místostarostů. Já navrhuji, aby Jirčice a Otavou měli jednoho neuvolněného místostarostu. Jednoho. Čili navrhuji, aby naše město mělo jednoho. Pokud jsou nějaké návrhy, takže můžeme přistoupit k hlasování. Kdo je pro to, aby byla obsazena ve městě Jirčice nad Vltavou jedna funkce místostarosty? Jedna B. Určení, které funkce budou členové zastupitelstva vykonávat jako dlouhodobě uvolní. Podle paragrafu 71 zákona o obcích. Dávám návrh jako předsedající, že to bude starosta, který bude pro výkon funkce dlouhodobě uvolněn a místo starosta nebude uvolněn. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s tím, že bude starosta pro výkon funkce dlouhodobě uvolněn a místo starosta nebude. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Kdo je proti? Zdržel se? Bod 1c. Určení způsobu volby starosty a místostarosty. Dávám návrh, aby volba starosty a místostarosty byla volbou veřejnou. Ano? Navrhuji, aby tyto volby byly tajné. Takže mám protinávrh, aby volba byla tajná. Nechám tedy hlasovat nejprve o protinávrhu a potom o návrhu. Kdo je pro to, aby volba starosty a místostarosty byla volbou tajnou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Zdržel se? Tento bod nebyl přijat, návrh nebyl přijat, takže co budeme dělat v této situaci? Budeme hlasovat o tom návrhu. Takže kdo je pro to, aby volba starosty a místostarosty byla volbou veřejnou? Kdo je pro? Přistoupíme k bodu 1D, to je volba starosty. Chci vás oslovit plénu, abyste navrhli osobu na pozici starosty. Já navrhuji, aby do funkce starosty pro příští volební období za sdružení nezávislých kandidátů DEA a sdružení nezávislých kandidátů a strany TOP 09 byl učiněn pan Bartoš. Děkuji. Další návrh z pléna. Já bych měl proti návrh, já bych navrhoval, aby se starostou stala Petra Palešková a bude kandidát. Samozřejmě ten prostor je. Můžete. Nebo další případně, pokud bude ukončen, ano. V tom případě na prvý zastavu.
A abych to rovnou teda zdůvodnil, přebíhám, tak si dovolím konstatovat, že samozřejmě kolega bude patřit vítěznému skupení, tak to ostatně bude prezentováno víceméně během voleb, že vlastně Věra na tuto mladé spolu velmi se spolupracují. Zároveň věřím, že je to kompromisní návrh, který by pomohl Lipčice tak nějak sjednotit. Když se podívám ke druhému stolu, vidím tady určité příkopy, které hodně nelze personalizovat, ale myslím si, že je právě vstřícný krok, který se netýká člověka, ale který se týká spíše uskupení, které reprezentuje. Stojí za to zvážit jako krok, který by Lipčicům prospěl a sjednotil je za osobu, která zcela jasně navíc kvůli síle svého mandátu bude potřebovat podporu všech, nejenom té jedné podporující, nejenom toho jednoho podporujícího družinu. Proto si dovolím navrhnout kolegu Vaničku. Děkuji. Uzavřeli jsme tedy návrhu účast, pokud ano, tak jenom nechat, prosím, zdůvodnění. Bych ráda vyslala takovou krátkou na té zdůvodnění toho, proč jsme přistoupili návrhu, který by nazvala moji osobu na funkci starostky. Byť jsme v povolení vyjednávání, stejně jako to Jirka teďka navrhl, tak jsme navrhovali tuto funkci. Jsem za to ráda, v podstatě, že to je dneska zde také sdělen. Nicméně i ten návrh náš směřuje k jakési změně, kterou bychom rádi pro toto volební období nastolili. A ta změna by měla spočívat v tom, že rada města by neměla směrem zastupitelů a povolání města povolat celově. Že veškeré rozhodnutí, která padnou, jsou v podstatě jednobarevná a stejným způsobem jsou prezentovaná po tom zastupitelstvu, kdy v podstatě už dneska trošku to tady bylo teďka naznačeno, že se začíná polarizovat celá učitská společnost, že bychom rádi, aby tím, že byste se rozhodli pro změnu a podpoření mého jména do funkce starostky, že bychom rádi, aby ta rada byla více barevná, aby tak v radě bylo zastoupeno všechny čtyři uskupení, která letos byla zvolena do zastupitelstva. Abychom ta rozhodnutí, která rada města dělá a která připravuje i pro další rozhodování zastupitelstva, byla podpořena širokým konsenzem. Budu tady v plénu zástupce Skansky, vidím, že budeme muset i rozhodnutí týkající se Skansky v tomto volebním období dělat. Čekají nás na investiční projekty přímo týkající se města. A domnívám se, že jsou to všechno záležitosti, které budou potřebovat širokou podporu. A tak, jak už naznačila Tereza, není možné opírat se o převahu jednoho mandátu. Je potřeba najít širokou schodu. Proto jsme za to, aby rada města byla čtyřbarevná a ne dvoubarevná. Tolik, co jsem vám chtěla sdělit k tomu důvodu, proč jsem navržena na starostku města a za tímto svými přesvědčením si stojím. Posledníme si zatím celou kampaň, kterou jsme vedli. Snažili jsme se naznačit, že se dokážeme dopředu k rozvoji města, chceme město podpořit a chceme pracovat společně, nikoli proti sobě. Děkuji. Přistoupíme tedy zpět k bodu 1.d a rekapituluji, že zde máme jeden návrh, dva protinávrhy, a to protinávrh první a první. Ve smyslu jednacího řádu budeme tedy hlasovat nejprve o druhém protinávrhu, prvním protinávrhu a konečným návrhu. Kdo je pro to, aby pozici starosty města obsadil pan František Budek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zdržel se? 1, 2, 8, 2. Thank you.
přistoupili hlasování o prvním protinávrhu, ten zní. A táži se vás, kdo je pro to, aby pozici starosty města obsadila inženýrka Petra Pelešková. Kdo je pro? Sedm. Kdo je proti? Jeden, tři, čtyři, pět, šest, sedm. A zdržel se jeden. A přistoupíme k hlasování návrhu, kdo je pro to, aby starostou města se stal Pavel Bartoš. Kdo je pro? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kdo je proti? 6. Kdo se zdržel? Já bych poprosil návrhovou komisi, aby zapsali tedy do těch vytečkovaných polí starostů. Na vás. Aby zapsali do návrhu do návrhu školních politických starostů. Do návrhu se. Podle zákona jako zvolený starosta pokračuju řízení schůze.